času. Poslán jest anděl Gabriel od Boha do města Galilejského, kterémuž jméno Nazaret, ku paně zasnoubené muži, kterémuž jméno bylo Josef, z domu Davidova a jméno Panny Maria. Slíbeném, jak tobě pravil Pán, Syna Boha našeho, jenž lidu spáse dá. Anděl Boží Gabriel zvěst Panně oznámil, že již přijde Spasitel, jen světu slíben byl. Povstavši pak Maria v těch dnech, odešla s chvátáním nahory do města Judova i vešla do domu Zachariášova a pozdravila Alžbětu. I stalo se, když uslyšela Alžběta pozdravení Marie,
zaplesalo. Nemluvňátko v životě její. Blahoslavená, jenž si uvěřila, neboť vykonány budou ty věci, které jsou povědíny tobě od Pána. I řekla Maria. Thank you.
Pak i Josef z Galileje, z města Nazareta, do Judska, do města Davidova, kteréž slove Betlém, protože byl z domu a z čeledi Davidovi, aby se dal zapsat s Marií zasnoubenou sobě manželkou těhotnou. Šla Marie, šla do ráje, šla Marie, šla do ráje. Potkal jestý anděl páně, potkal jestý anděl páně. Kam jdeš, Maria, nedojdeš, kam jdeš, Maria, nedojdeš, těžko pod svým srdcem neseš, těžko pod svým srdcem neseš. Kročila, a jak do ráje vkročila, a jak do ráje vkročila, hned za podruží prosila, hned za podruží prosila. Růží nedáme, my ti pod růží nedáme, komory žádné nemáme, komory žádné nemáme. Máme jen malý chlíveček, máme jen malý chlíveček, je v něm uvázán oslíček, je v něm uvázán oslíček. Synáčka porodila, hned synáčka porodila.
aby porodila, i porodila syna svého prvorozeného a plínkami jej ovinula a položila v jesle. Jezu, látko, vítejme a všichni spolu zpívejme. Jezu, látko,
bože, beze vší žalosti. A stráž noční držíce nad stádem svým.